Ahoj, vítám vás u dalšího speciálu, tentokrát z tohoto malebného prostředí. A měl jsem tu i dotaz. Nějaký uživatel, nechci ho jmenovat, mi na YouTube napsal komentář. A ten komentář zní takto. Abych tam dal nějakýho hosta. A tímto se s vámi definitivně loučím. A konec. Ahoj. A mějte se dobře. Nebo jak chcete. Zatím zdarec. Jaké stavení? Možná, že ho opět někdo zná, nevím, když tak mi pak napište. Tak jo, než se s vámi rozloučím, tak právě jsem se byl podívat na elektrickou rozvodnu 22 kW dřevnice, nebo tak nějak. A trošku přijel jsem schválně až senka ke konci cyklostezky,